Dobrý den, vážení diváci. Dneska tady máme hosta, paní ředitelku základní školy Bosonožská, Lenku Špačkovou. Dobrý den. Začali bychom nejlépe začátkem vašeho života. Kde jste se narodila? Narodila jsem se v Brně. A když jsme u toho mládí, jaké školy jste vystudovala? Studovala jsem nejdříve základní školu, to jsem studovala nejdříve v Lelechovicích u Brna, potom jsem chodila na základní školu, která byla na Tereze Novákové, tam už je dneska gymnázium. A jeden rok jsem studovala, chodila do školy na základní školu Staňkova. Poté jsem šla studovat gymnázium a to bylo gymnázium na třídě kapitána Jeroše. A potom jsem odmaturovala a studovala jsem vysokou školu. Konkrétně Filozofickou fakultu Masarykovy univerzity, tehdy ještě Jana Evangelisty Purkyně, obor čeština dějepis. No a potom jsem ještě studovala, když už jsem byla dospělá, ale to asi je jiná kapitola. Co základní škola? Máte nějaké vzpomínky? Mám. Musím říct, že jsem nebyla nejvzornější žák, co se týče chování, protože jsem byla trošku neposedná. Učila jsem se teda dobře, měla jsem skoro samé jedničky pořád. Ale byla jsem neposedné dítě, takže jsem občas trošku zlobila a vymýšleli jsme se spolužáky různé lumpárny, takže jsem dostala i někdy dutku. Vzpomínám si, ve druhé třídě jsem měla dutku a myslím ve čtvrté třídě tak nějaké napomenutí, ale jinak jsem byla jako vzorný žák, co se týče učení se. A dnes máte nějaké koníčky? Koníčku mám celkem dost, od sportu po kulturu. Takže co se týče sportu, tak se snažím aspoň trošku ve volných chvílích sportovat, sice rekreačně, ale docela ráda. Takže chodívám pravidelně v zimě hrát badminton a případně, no hlavně badminton v zimě, někdy volejbal, a to taťka tady se svými kolegy ze školy. A v létě chodím na tenis a na volejbal. V zimě trošku lyžuju a jezdím na kole a hodně mám ráda turistiku. Takže chodíme na výlety. No a co se týče z toho dalšího, z těch mých dalších koníčků, tak mám ráda film, divadlo, četbu. Divadlo trošku dělám i aktivně, protože u nás v mém bydlišti je ochotnický kroužek divadelní, takže tam působím jako taková pomocnice, nápověda, občas nějakou malou roli tam mám. Takže to je aktivně, no a to je asi z těch hlavních. No a taky koníček je trošku zahrada a samozřejmě moje rodina. Takže to je všechno asi. Takže teďka bychom se rádi zeptali na váš osobní život. Jste vdaná? Ano, už asi 25 let. Mám jednoho manžela. A když jsme u té rodiny, máte děti? Mám dvě děti. Mám syna, kterému je 20 let a který studuje vysokou školu a dceru, která studuje gymnázium, té je 18. Prý jste byla inspektorka, je to pravda? Ano, je to pravda. 5 let jsem strávila v instituci, která se jmenuje Česká školní inspekce. Takže je to pravda. Bavila vás tahle práce inspektorky? Byla do jisté míry velmi zajímavá, přínosná pro moji další práci, ale řekla bych, že to byla hodně taková úřednická práce, trošku stereotypní a řekla bych, že ve srovnání s prací ve škole je to méně zajímavá práce, takže ve škole je to daleko pestřejší a zajímavější. Takže teďka bychom se, jak byste říkala, že zapojujete v divadle, tak bychom se rádi zeptali, kde přesně bydlíte? Bydlím v Moravských Kmínicích, to je asi 2 kilometry od Kuřimy. A co plánujete do budoucna? Co máte děcka na mysli? Jaké plány myslíte osobní nebo pracovní? Tak asi všechny. Všechny. No, abych řekla pravdu, až tak moc neplánuji. Protože ten život je pestrý a moc plánovat do budoucna se mi nechce. Hlavně bych byla ráda, abych byla zdravá, aby byli zdraví moji rodiče, moje děti, manžel. A abychom měli
spolu dobré vztahy a věřím, že ty plány další, takové to, co bych si přála, se může splnit. To znamená, že děti vystudují, že se dobře uplatní v životě, že si najdou dobré partnery. Tak to bych si přála, to jsou takové plány. Chtěla bych jako žít ten život v podstatě, jaký žijí teďka, tak to by bylo fajn, kdyby ještě dlouho trval. Takže tak. No a co se týče práce, tady těch plánů, plánuje spousta, co se týče budování školy. Chtěla bych, aby jsme byli dobrá škola, abychom měli dobré jméno v okolí, aby k nám chodili děti. Prostě opravdu, nechci říkat rádi, protože do školy úplně všichni asi rádi nechodíme, že? Ale aby prostě ocenili třeba práci našich učitelů a všech zaměstnanců školy. Prostě aby ta práce měla jako smysl, protože si myslím, že spousta lidi tady od nás ze školy proto, aby ta škola byla dobrá, hodně dělá a aby to ocenili děcka, rodiče, veřejnost. Aby jsme prostě měli dobré jméno tady v okolí a nejen v okolí, třeba tady v naší městské části, ale i v celém Brně. Vzhledl se k nám, že prý často cestujete. Kdy jste byla nebo na dovolené naposledy a kde, anebo kam pojedete? No, cestuju ráda, protože si myslím, že to je velmi obohacující a je to samozřejmě jednak pro moji práci důležité a jednak pro takovou relaxaci, proto aby jsem si zachovala zdravý rozum a podobně. Takže naposledy jsem byla docela daleko na Srí Lance, ale jinak jsem byla jako po Evropě docela dost a někdy jako v Ázii a tak, takže baví mě to. Kam byste ještě chtěla jet? Kam bych chtěla jet? No, to jsem se nad tím nedávno zamýšlela i se svými kamarády, se kterými často cestujeme, že ten svět je dneska takový nejistý, že kdo ví, jestli budeme pořád takhle jako cestovat daleko, a protože se trošku přece jenom obáváme. Už teďka naposledy, když jsme byli vlastně v Ázii, tak už v té době probíhaly třeba ty bombové atentáty na letištích a tak. Takže člověk se necítí úplně bezpečně. Ale já třeba ráda, jako mě baví cestovat i po České republice, to jsem zapomněla zmínit. Takže jako my každý rok s rodinou jezdíváme minimálně dvakrát ročně na takový prodloužený víkend. Takže poznáváme různé kraje České republiky. Takže kam bych se chtěla podívat? No, chtěla bych se podívat do Spojených států amerických, nebo do Kanady, do Severní Ameriky, tam bych se asi ráda podívala. Uvažujeme o Japonsku, ale nevím. No a z Evropy bych znovu se chtěla podívat do Severní Evropy. Tak, vážení diváci, nyní se pomalu, ale jistě dostáváme do druhé části dnešního živého vysílání s paní ředitelkou Lenkou Špačkovou. Já bych jen na začátek té druhé části bych zhrnul, že jsme se v první části dověděli něco o soukromí paní ředitelky a nyní se budeme právě zabývat přímo tou její funkcí tady u nás na škole, tím ředitelováním. Tak, úplně na začátek mám na vás první otázku. Ono je už všeobecně známo, že to není úplně lehká funkce, že jo, občas se nemůžete zavděčit úplně všem. Jak vy to vnímáte, tuto funkci? Baví vás? Baví, protože asi kdyby mě nebavila, tak bych ji nedělala, protože se snažím v životě dělat věci tak, nebo to dělat, abych sama z toho měla nějaký dobrý pocit a uspokojení, a pokud jsem někdy neměla, tak jsem to prostě řešila, proto jsem třeba i změnila místo, takže dá se říct, že mě to baví, i když opravdu někdy mám pocit, že je to náročné zkrátka. Co vás nejvíce baví na funkci ředitelky? Nejvíc asi, co mě baví, asi to, že je to pestrá práce, že se nedá říct, že jeden den je stejný jako ten druhý. A hlavně, to nevím, jestli mě baví, ale to je spíš tak pro zajímavost, že ačkoliv si naplánuju, co třeba ten den budu dělat, jaké úkoly splním, co udělám, tak většinou ta realita je úplně jiná. A když potom jdu z práce a vidím, promítnu si, co jsem vlastně udělala, tak se to velmi často liší od těch mých původních plánů. Takže to nevím, jestli mě úplně baví, ale spíš to je ten charakter té práce. A baví mě vlastně práce s lidmi, ať už jsou to děcka, protože pořád si myslím, že jako nejpodstatnější jsou tady děti, a takže pro ně tady vlastně jsem. A baví mě samozřejmě i práce s pracovním kolektivem, s učiteli a dalšími pedagogickými pracovníky, s
pracovníky provozními, s uklízečkami, se panem školníkem, pracovníky školní jídelny, to všechno jsou prostě moji kolegové a musím se jim taky věnovat a musím, nebo chci budovat takový prostě dobrý pedagogický sbor, kvalitní vůbec tady pracovní kolektiv a ono to dá spoustu jako práce, bych řekla. Ono je to asi nejdůležitější, asi nějak dobře vycházet se svými kolegy a vlastně podřízenými. Já bych se přesunul k další otázce, jak jste se vůbec k této funkci dostala? Jak vás vůbec napadlo, že jste mohla velet vlastně celé škole? V tom předchozím díle se mě ptal Erik na to, jestli co jsem dělala, že jsem vlastně byla inspektorka, tak já jsem skutečně v určité fázi svého života byla pracovnicí České školní inspekce. Tam došlo prostě k nějakým změnám, které mě právě přivedly k myšlence, že už tuto práci bych nerada dělala a hledala jsem něco, co bych dělat mohla. A protože předtím už jsem měla nějaké řídící zkušenosti, zažila jsem základní školu, učila jsem i na střední škole, tak už jsem měla pocit, že mám nějaké zkušenosti a říkala jsem si, že bych mohla zkusit tuto práci. Jak dlouho pracujete ve funkci ředitelky na základní škole Bosonožská? Od roku 2011, takže od 1. ledna 2011, takže vlastně šestý rok teďka. Ono je důležité podotknout, že za tu dobu, co už máte tuto funkci, jste udělala velký kus práce, jako například je tedy rekonstrukce školy. To jste nějak navrhla vy, aby byla naše škola rekonstruovaná, nebo to bylo nějaký nápad z radnice naší městské části? Musím říct, děkuju, že říkáte, že se udělala kus práce. Jako myslím si to taky, že se udělala kus práce, ale rozhodně to není moje zásluha nebo jenom moje zásluha. To, že se tohle všechno podařilo, je hlavně zásluha opravdu zřizovatele, který na to sehnal peníze nebo financoval tady tuto rekonstrukci. A ta myšlenka skutečně, ona byla jasná, protože ta škola tady je od roku 1981, takže letos je to 35 let, co ta budova stojí. Byla postavena v té době tak, jak se tehdy stavělo a už prostě bylo jasné, že zaprvé nedostačuje z hlediska bezpečnosti, třeba ta okna, vy si pamatujete, jaká byla železná okna, jaká byla zima v těch učebnách, že byla i trošku nebezpečná, no a hlavně bylo ve škole zima a byly stížnosti, ať už od našich žáků, paní učitelek, tak z hotelové školy, která tady s náma vlastně ty prostory využívá. No, takže bylo jasné, že se s tím něco musí dělat. Takže rozhodně ta myšlenka byla na spadnutí a tak, jak se zateplovala Labská, tak prostě byla v pořadí i Bosonožská. A prostě pan starosta a vůbec jako pracovníci městské části hledali potom zdroje financí. Takže tak asi. Chtěla byste na naší škole ještě něco změnit? Určitě, ale dáváte mě teda dětská hodně těžké otázky. Hrozně ráda bych, víte, co mě třeba teďka trápí, že někdy vnímám takové jako neúplně pozitivní vnímání naší školy, třeba tady veřejnosti. Hrozně mě to mrzí, že jsou někdy jako, že tak jako zjednodušováno to, co tady ve škole děláme. Tak to mě třeba mrzí, to bych hrozně ráda změnila. Změnila bych hrozně ráda to, nebo hrozně ráda bych přiměla děti k tomu, aby se učili jako sami z vlastní jako kdyby potřeby, zvědavosti a touhy se něco dozvědět, aby to, pro ně to učení bylo zajímavé, prostě aby byli vnitřně motivovaní. A to je asi to nejtěžší, co vlastně učitel může dělat, aby je vnitřně prostě přesvědčil, že to, co právě dělají, nejen, že budou potřebovat v životě nebo při dalším studiu, ale že je to prostě hrozně bezvadné, že se to učí. Já jsem nedávno četla nějaký rozhovor, konkrétně s panem Marianem Jelínkem, a to je kouč Jaromíra Jágra, a tam on říkal, že Jágr hraje hokej ne proto, že by ho to jako až tak bavilo třeba, nebo to ne možná, že by potřeboval peníze, protože peníze určitě nepotřebuje, ne proto, že by něco chtěl dokazovat, nějaké rekordy trhat, ale protože ho to právě hrozně baví a že prostě dokud může, tak to bude dělat. A jo, jako taková ta jeho vnitřní touha hrát, tak já bych byla ráda hrozně, kdyby aspoň v části hodin to bylo takhle i v té škole, no. Ale to jsou hrozně vysoké cíle.
Úplně na závěr by bylo asi nejlepší, kdybyste vzkázala něco s pracovníkům školy, kteří nás možná sledují, ale také i žákům naší školy, kteří také mohou být na druhé straně právě obrazovky. Tak já bych asi v tuto chvíli všechny moc pozdravovala a vyřídila všem, že je mám opravdu ráda a že je to fajn s nimi pracovat a být s nimi. Já vám děkuji, že se nás navštívila v živém vysílání. Bylo to velice zajímavé, určitě i diváci mi dají za pravdu. Děkuji vám. Vážení diváci, s vámi se loučíme a budeme se těšit zase již brzy na živém vysílání. S jakou osobností, to ještě vám nemohu prozradit, protože to ještě sami asi nevíme, ale přesto doufám, že nás budete i nadále sledovat. Naschledanou.